Dneska se děti dozvídají daleko horší věci z našich televizí, než je takováhle pohádka. Původně to napsali bratři Grimmové a bylo to samý šukání. Nebo pohádka o 74 pohlavích, to tenkrát ještě nebylo. A Karkulka se nevěnovala Karkulka, ale Bobulka. Sladká kulka černým lesem číhal na ní vrt, olizoval mlsné fousy, natahoval krv. Co to neseš, Karkuličko, ve své košíčku? Nesu víno, bábovičku, pro svou babičku. Ahoj, babi! Ahoj, pane měsíče! Rozrážíš se v oceji,